Vítám vás na lekci kytary. Naučíme se písničku Salome od Karla Kryla. Abyste píseň zahráli, je potřeba, abyste už uměli mých 11 lekcí. Salome, netanči, nechceš-li, Salome, hosté už odešli, jenom roj komáru dobí z poháru, klub je vína. U vůně hřebíčku, u rytmu střebíčku, císař mi dnes slíbil, za tanec přislíbil království Salome, noc už je na sklonku, Salome,